Ahoj lidičky, tady Hana Štipák, já vás vítám u prvního českého podcastu Hana Štipák Show, který je věnován nám, ženám. Mým úkolem v těchto podcastech nebo rozhovorech je dávat dohromady jednotlivé pucle, které nám dají kompletní odpovědi na to, jak se stravovat zdravě, jak žít zdravě, co dělat pro to, když chceme zubnout a jak správně pracovat s naší hlavou a s našimi myšlenkami. Proto už taky víte, že zabývám do různých oblastí, které se těchto témat týkají. Dnes se můžete těšit na rozhovor s Pavlínou Pavlištovou, kterou možná někteří znáte z facebookové skupiny Non-Toxic Život. A s Pavlínou se dneska budeme bavit na téma, co to jsou hormonální disruptory a jak můžou ovlivnit náš život. Kde tyhle hormonální disruptory všude najdete a jak se jim nejlépe bránit. Ještě než přijdeme ale k rozhovoru, tak vás chci pozvat k koupi mého e-booku 8 kroků je jednoduše zubnout, který najdete na webových stránkách www.hanaštipák.cz v rubrice obchod nebo na webových stránkách www.zubnoutjednoduše.cz. Nenechejte se názvem zubnout jednoduše zmást, totiž žádná změna v životě není jednoduchá a ta, která se týká změny stravování, tak ta je vždycky těžká. Chce to určité pravidla, disciplínu a hlavně výdrž. Tak jo, jdeme na to. Vítej v Hana Štipák Show. Ahoj lidičky, já vás vítám u dalšího rozhovoru. Dneska je mým milým hostem Pavlína Pavlištová. Ahoj Pavlí. Ahoj Haní. My jsme se s Pavlou seznámili díky našemu úžasnému projektu Miminko Maminko, kde s námi hovořila na téma toxických látek. A já bych dneska s ní chtěla navázat na podobné téma a bylo by to na téma hormonálních disruptorů a takových těch toxických a rizikových látek, které můžeme najít v kosmetice, drogerii a vůbec ve věcech kolem nás, které nás denně obklopují. Pavli, dokázala bys, nebo vysvětlila bys našim posluchačům, co to vůbec ty hormonální disruptory jsou? Protože to je takové slovíčko, které asi nemusí dávat všem vlastně vůbec ten obrázek o tom, co to je. No, můžeme se setkat ještě i s pojmem endokrinní disruptory, když se takhle budeme bavit a používat oba ty názvy, je to pořád to samý, jo, aby nám teda posluchači rozuměli. Já jsem se pokusila najít nějakou přesnou definici, je jich teda víc, tak zkusím jednu, kterou vydala Evropská komise, ta by měla asi být oficiální. Mm-hmm. A když tak to trošku vysvětlím, pokud by to nebylo srozumitelné. Takže co jsou, možná by ale bylo lepší začít s tím pojmem, co je vlastně ta endokrinní disrupce. Mm-hmm. Protože to je takový nebo pojem, který budeme hodně skloňovat dneska. A tam už ta definice je malinko srozumitelnější. Takže začneme tím, co je endokrinní disrupce. Tak je to narušení hormonální rovnováhy organismu s potenciálními negativními následky pro celkovou homeostázu, to znamená pro rovnováhu, a s následky reprodukčními, vývojovými a behaviorálními. Mm-hmm. Tak to je závažná věc. A tohle narušení vlastně dělají ty látky, které souhrnně nazýváme endokrinní disruptory. A teď zkusím teda přednést tu definici. Těch definic je poměrně dost, jo, takže možná narazíte i na jinou. Ono je to hodně široký pojem. Ale v zásadě jde o exogenní látky, to znamená látky z vnějšího prostředí, které negativně ovlivňují zdraví organismů a jejich potomstva, narušením jejich endokrinních funkcí. A pak to ještě mohou být environmentální látky z prostředí tedy, které přímo nebo nepřímo ovlivňují hormonální systém a mohou působit v nízkých koncentracích, což je důležité to taky ještě rozebírat, jo, ty koncentrace. Takže tohle je taková složitá definice z té Evropské komise. A souhrně nějak úplně laicky bych asi ty látky označila jako skupinu látek z vnějšího prostředí, které narušují náš hormonální systém a mohou mít výrazný vliv ne na naše zdraví a imunitu, ale především na plodnost. Takže zkusíme
zaměřit na to takhle z toho ženského hlediska. Super. Jo. Mě to právě hlavně zajímá z toho ženského, z toho našeho hlediska, z toho hormonálního. Kde vůbec ty hormonální disruptory se můžou všude nalézat? Nebo kde je můžeme najít? No, aby se to nepletlo, jo, protože někdo má pocit, že je to podobné jako hormony. Ono se to chová podobně jako hormony, ale jsou to látky exogenní. To znamená, že je můžeme najít v podstatě ve vnějším prostředí, ale prakticky úplně všude. Mm-hmm. A v tom je trošku ta záludnost těch látek, protože někdy se můžeme setkat s názorem, že ty látky nejsou až tak nebezpečný, protože tím, že jsou i v přírodě a můžeme je najít v některých rostlinách, tak jsou vlastně naším tělem akceptovaný. Tomu se když tak vrátíme, ono to tak totiž nemusí úplně být, protože často tenhle argument používají třeba výrobci kosmetiky, pokud se jedná o parabeny jako konzervanty, a můžete se dost často v nějakých článcích setkat s tím, že je to bezpečný, protože to pochází z přírody. Ale většinou už nikdo nedodá, že ty výrobci používají zásadně teda syntetický parabeny, které jsou z ropy, což je sice teda taky přírodní složka, ale už to prochází nějakým silným syntetickým procesem. A ty látky už nejsou to, co v té přírodě máme možnost v té koncentraci přijmout normálně. Mm-hmm. Nebo nějakým jídla, jo, protože pochopitelně v té přírodě většinou se nějaký ty disruptory nebo látky s takovouhle povahou nachází v některých rostlinách. Pak se s nima můžeme setkat dost často v přírodě ve vodě, protože pochopitelně jsou to i produkty jako metabolity zvířat. Dostávají se tam z polí, dostávají se tam z pastvin a bohužel potom i z těch syntetických odpadů, jo, které jsou teda mnohem větší problém. Mě tady hraše nachotila kočka, tak se omlouvám, jestli to bylo No. Takže kde všude můžeme najít, buď teda v té přírodě, v podstatě jako odpady nějakých produktů syntetických, který stvořil člověk, anebo se s nima můžeme setkat kdekoliv i v domácnosti a opět jsou to v podstatě látky povahy buď teda kosmetický nebo chemický, a nebo se dost často s nima setkáme ve věcech běžný denní spotřeby, jo, nábytek, textil. Jak se dostanou hormonální disruptory do textilu, jo? Mají pocit, že v podstatě není možný, aby byly nějakým způsobem nebezpečný vlákna, ale zapomínáme na ten proces a na tu cestu toho vlákna do oblečení. To je ve většině případů se jedná o bavlnu, která je ošetřená pesticidama. A pesticidy, herbicidy a insekticidy, to je taková nejzásadnější a hodně široká skupina těch hormonálních disruptorů. A bohužel teda pro nás se zjistilo, že ty hormonální disruptory zůstávají v těch vláknech nebo celkově i potom v těch produktech velice dlouho. A postupně se uvolňují a stále nás ovlivňují. Takže jenom... No, jenom, že to tak jako okrajově, že to oblečení. Pak pochopitelně ty hormonální disruptory mohou mít povahu třeba těžkých kovů nebo těch insekticidů, pesticidů, ale plus nějaký chemický látky mají tuhle povahu. Jo. Ale nejde přesně charakterizovat třeba chemickou podstatu té látky. Je to strašně široký. Můžou to být dokonce léky. Můžou to být metabolity nebo nějaký součást hormonální antikoncepce, která se pak zase metabolizuje ve vodě, jo. V čističkách, ono, zase nám výrobci tvrdí, že hormonální antikoncepce vlastně vyloučíme ji komplet tělem a jako vyloučená už nám potom nějak nemůže škodit a ukázalo se, že to není úplně pravda, že ty metabolity z té hormonální antikoncepce se zase mohou procesem v těch čističkách takzvaně skládat a znova utvořit funkční ten endokrinní disruptor, který se chová podobně jako hormon. Jo. Takže který neužíváme hormonální antikoncepci, tak jsme tím poškozený díky tomu, že teda uživatelky to vyčurají, ve vodách se to dále složí a zase to na nás všechny působí, i na muže pochopitelně, nejenom na ženy. Jo. Prostředí už se jim de facto nemůžeme vyhnout, jsou pochopitelně i v nábytku, jsou v nádobách, protože běžně se používají třeba v plastech jako tvrdidlo nebo zase naopak jako změkčovadlo. Jo? To jsou ty známý ftaláty,
a tvrdidla zase známý bisfenoly. Tam už teda se o tom mluví, o těch bisfenolech docela podrobně, ale můžeme ještě, když tak ten bisfenol trošku víc rozebrat, protože to asi bude zajímat hlavně maminky, co třeba používají plastové láhve, jak to s tím bisfenolem vůbec je. Asi všichni víme, že ten bisfenol A teda je nebezpečný. Na to už upozornila i ta Evropská komise někdy tak, myslím si, v roce 2005 nebo 2010 už se to začalo regulovat a dneska už běžně najdete ty BPA free lahve. No, bohužel, kdo se o to trošku blíž zajímá, tak ho asi napadlo zjistit, čím ten bisfenol A nahradili, že jo? Protože ten plast je tvrdý a bez toho tvrdidla to nepůjde v výrobě. No, takže velice teda fikaně ho nahradili bisfenolem S, a ten zatím nepodlíhá ještě těm hygienickým normám a možná ani není ještě tolik prozkoumaný jako ten bisfenol A a bohužel to paradoxně teda vypadá dost špatně s ním a vypadá to, že má možná ještě i horší účinky než samotný ten bisfenol A, jo. Takže ty bisfenol jsou docela problém. A jenom ještě uvedu na pravou míru, aby teda posluchačky věděli třeba, kam se obrátit o informace nebo kde si můžou poslechnout něco víc odborněji o této problematice, tak já jsem objevila výbornou přednášku na internetu od pana profesora Jaroslava Petra, když tak, jestli pak bude nějaká možnost na tvých stránkách, můžeme tam hodit odkaz. No, určitě. A biolog, inženýr, vědec z Výzkumného ústavu živočišní výroby a oni vyloženě teda zaměřili výzkum právě na ty hormonální disruptory a přednáška probíhala v Praze ve Viničné, tam jsou takové vědecké čtvrtky a můžete si to celý poslechnout na internetu. Já jsem se pokusila udělat takový výcud z těch asi nejvíc zajímavých nebo možná nejzávažnějších faktů a můžeme se průběžně jako o tom pobavit a kdo by chtěl potom něco víc o tom si poslechnout erudovaněji, tak doporučuji určitě tuto přednášku. Super, Pavle. Když jsme u těch disruptorů a u té hormonální soustavy žen, jak to může z toho negativního hlediska vůbec ty hormony u žen ovlivnit? Jak se to může projevovat u nás? Nebo jak nejčastěji se to projevuje? No, ty látky narušují hormonální regulace, jo, ty endokrinní disruptory, protože blbý u toho je, že my v podstatě ani nevíme pořádně jak. Oni se totiž chovají absolutně nepředvídatelně a nelze říct, jaký ten hormonální disruptor bude mít přesně dopad. Jo, ty disruptory, jednak teda, na čem se mohou vůbec spolu podílet, jo? Tak jednak to je syntéza hormonů. Takže vůbec ta výroba hormonů našeho těla. Dále je to transport hormonů, přenos hormonů v tom těle, veškerý ten proces jako toho přeskupování, do toho taky ty hormonální disruptory výrazně zasahují. Metabolizace hormonu a pak interakce s receptory. Jo. Ta interakce to je takový to reagování nebo vychytávání a práce s těma receptorama. My se dost často třeba je to zmiňovaný v souvislosti receptory. Znáte, že serotonin, dopamin a pokud ty receptory nevychytávají, tak máme tam ty problémy a najednou tam přijde hormonální disruptor, který na ty receptory začne působit třeba ve chvíli, kdy vůbec by neměl. Jo, kdy ten hormon by na něj nepůsobil a začne na něj působit hormonální disruptor. Takže on vlastně může stimulovat ty receptory k výrobě hormonů, dejme tomu třeba k výrobě estrogenu, což pro nás nemusí být úplně tak optimální, protože my toho estrogenu máme třeba my ženy poměrně hodně dneska, spíš tam figuruje taková ta estrogenová dominance a teď tam do toho přiběhne ten hormonální disruptor a začne ještě víc to stimulovat. Jo. Takže oni fakt v podstatě zasahují úplně do všeho. Ty následky té disrupce toho zasahování, jo, jako ten pan profesor Petr právě použil takový pěkný příměr, který si teda dovolím taky použít, že oni se chovají jako hormonální buldozer. Takže trhnou do toho vašeho těla a teď tam narušují, přeskupují, přesouvají úplně bez ladu a skladu a absolutně nepředvídatelně. Takže prostě nemůžeme přesně říct. Nejde to, no, ale je to právě nějaký úkumu, ale problém je, že těch disruptorů přichází celá řada do toho organismu a my neznáme, jak vzájemně interagují. Jo. Takže těch kombinací může být velká řada a jenom se můžeme domnívat, co všechno teda oni umí samostatně nebo dohromady. A ten koktejl může být tak široký, že to nikdy nedokážeme dopředu odhadnout, ale
ty následky už dneska jako jsou popsané několika pojmy, já bych je ráda zmínila, aby teda opravdu si na to fakt vydělávali pozor, jo. Protože může teda zasahovat ten disruptor do růstu a vývoje plodu, může zasahovat a způsobovat poruchy imunitního systému, poruchy reprodukce, pak je tady zmíněna potlačená gametogeneze, jo, to je tvorba pohlavních buněk. Takže netýká se to jenom nás žen, ale i mužů. Můžou nastat embryonální malformace, pak, co je teda hodně závažný, tak zvýšená neoplazie nebo karcinogeneze, jo, takže nějaký abnormální růst u té neoplazie. Hodně se to objevuje zejména u pohlavních orgánů, jo, ta karcinogeneze a neoplazie. Mm-hmm. A pak může ještě způsobovat dokonce neurologické poruchy a změny chování. Tak to jsou jenom ty základní popsané teda poruchy, které se nás můžou týkat, pokud ty hormonální disruptory nám příliš zasahují do systému. Mm-hmm. A v tom prostředí je to úplně teda neregulovatelný zatím, protože v současné době to zahrnuje, nebo výroba těch syntetických látek čítá až kolem 80 tisíc jako popsaných látek. Je možné, tohle bylo číslo, které jsem vycucala z nějaký zprávy Greenpeace z roku 2010. Tak se domnívám, že to už může být to číslo třeba někde kolem 100 tisíc. Každý rok je kolem 1000 dalších chemických látek. A minimálně o těch zhruba 500 až 1000 je dneska už známo, že narušují hormonální systém, anebo že dokonce můžou způsobit rakovinu. Jo, a to je fakt ta špička ledovce, o kterých víme, že tohle umí. Mm-hmm. A musíme na pozoru de facto u všech těch syntetických látek. Mm-hmm. Takže můžeme říct, že vlastně ty hormonální disruptory se můžou podílet i na onemocnění, třeba jako je i dneska štítná žláza, která je velmi častá u žen. Jasně, určitě jo, tak je to součást hormonálního systému a je popsaný, že zasahují jak do hormonálního systému, tak vlastně do imunity. Určitě možná. Já jsem nad tím přemýšlela, u té štítné žlázy konkrétně, tak ten nárůst onemocnění bych řekla, že je v posledních letech docela alarmující. Nepamatuju si, že by někdy před 100 lety byly ženy se štítnou žlázou, když teda pomineme vyloženě strumu, která je fakt následkem nedostatku jodu. Takže by tam byla taková zátěž třeba s tou hypo- nebo hyperfunkcí. A já už se s tím dneska třeba setkávám, když se takhle povídám s těma pacientkama, tak se setkávám s tím, že měli už třeba i v dětském věku už nějaký náběh na to onemocnění štítný žlázy. Takže tam zjevně teda musí být souvislost už třeba s narušením z toho vývojové fáze plodu. A bohužel dneska jako se teda skloňuje, že máme jodizovanou služe, jodu bychom měli mít dost. Asi to tak taky není zjevně, když ta štítná žláza takhle trpí. Ale nic moc vám k tomu doktoři neřeknou, u těch hypo- a hyperfunkcí vlastně ani neznají přesně vliv. V podstatě to řeší akorát screeningem a pak nějakou hormonální substitucí, ale když jsem si o tom snažila zjistit jako původce teda těch narušení, tak se málo kdy o tom někdo zmiňuje fakt v souvislosti třeba s tou chemií. Jo. Jako to je vidět, že oni ještě moc nevědí. Jsou to takový doba, že to ten vliv má, ale v podstatě nikdo ještě není schopný popsat, jaký konkrétní. No. Ano, hlavně přesně, jak jsi říkala, že no, to může být kolikrát takový koktejl těch všech věcí dohromady, co to ovlivní, že člověk teoreticky je asi hodně těžké přijít na to, co může být tím hlavním spouštičem té nemoci. Takhle. Přesně tak, jo. To, jako nemůžeme to dávat do přímé souvislosti s tím, že třeba se často dostáváme do styku s tím bisfenolem a říct, že kvůli tomu máme onemocnění štítní žlázy, to asi takhle nejde, protože těch látek je mnohem víc, který nás ovlivňují a každý máme asi jinou odolnost. Jo. Ono je pochopitelně nutné říct, že na jistou dávku těch hormonálních disruptorů je asi to tělo i stavěné a připravené, protože ty látky podobné hormonům v té přírodě jsou běžně. A běžně byli ve styku i dřív, když jsme fakt jako tu vodu v té přírodě, která má tu hormony od zvířat, tak jsme taky s ní přišli do styku, že jo? Takže není to o tom, že by to bylo pro tělo úplně nový. Ale tím, že dneska, to je tak 20 let stará záležitost, kdy se vlastně začala zkoumat
ta hormonální antikoncepce ve vodě, jakým způsobem vlastně ovlivňuje plodnost u těch živočichů vodních, a tím se pak začalo to dávat do souvislosti i s tím ovlivňováním u lidí. A poslední výzkumy jsou fakt starý třeba jenom 50 let, jo, takže my opravdu v tomhle vůbec nevíme. Ani ty interakce těch hormonálních disruptorů nejsou až tak úplně známý. Ale narazila jsem ten kumulativní, nebo spíš kombinační efekt, jo, ten je takovej záludný, protože o tom kumulativním efektu tam se to tak nedá popsat, protože ty hormonální disruptory fungují i ve velice nízkých dávkách a koncentracích. Jo. To je právě taková jedna past, na kterou se můžeme nachytat, když budeme poslouchat jenom tu odbornou veřejnost toxikologickou, protože toxikologové, oni vlastně uznávají látku jako nebezpečnou podle vlastně koncentrace. Každá látka podle toxikologa tak je nebezpečná jenom do jisté koncentrace a čím víc to naředíme, čím nižší koncentrace, tím méně nebezpečná. Takhle oni pracovali vlastně i s těma hormonálníma disruptorama a ředili, zkoumali vliv teda na živý organismus, nebo oni většinou to dělají buď na myších, krysách, že jo, v těch laborkách, nebo na nějakých bakteriálních kulturách. A v okamžiku, kdy už jim ty organismy přestanou umírat po nějaký dávce, po nějaké expozici té látky, tak prohlásej tu látku za bezpečnou. Případně ještě 4x nebo 5x naředěj, aby to bylo sichrované. A dál už nic neskoumají. Vlastně neskoumají, jaký má vliv ta látka na ten organismus, třeba právě z hlediska toho, jak se chová potom na reprodukční systém. Ale endokrinologové na to hledí jinak. Oni zjistili, že vlastně nízká dávka neznamená, že to ještě není nebezpečný. No, oni zjistili, že i v té nízké dávce ten hormonální disruptor se může chovat s úplně stejnou silou jako ve vysoký. A naopak dokonce někdy má ten nelineární efekt, což znamená, že když tam pošlete ten hormonální disruptor v nějaký opravdu vysoký dávce, tak on se může tvářit v tom těle, že nedělá skoro nic. A pak tam máte tu látku v nízké koncentraci a on najednou začne hodně zlobit. Jo, absolutně nepředvídatelně. A ta kombinace těch endokrinních disruptorů je taky velice zvláštní. Některé disruptory sami o sobě taky nemusí způsobovat žádné defekty. Jenom třeba můžu říct genistein ze soji, jo? To je konkrétní příklad právě jednoho toho jakoby přírodního hormonálního disruptoru. Tak ten sám o sobě třeba nemá vliv na receptor určitý, jo. Ale když už k němu pošlete bisfenol A, tomu genisteinu, tak najednou se to začne chovat úplně jinak a může se tam objevit nějaký defekt třeba u vajíček u myší. To se zjistilo v laboratoři. Takzvaný ten kombinovaný efekt, ten může být velmi zvláštní. Takže vlastně se to chová, zase použiju takový příměr toho klíče, který můžete pak si poslechnout od toho pana profesora, že jeden ten hormonální disruptor se chová jako půlka klíče. Sám o sobě vám ten zámek neodemkne, takže nemá vliv na receptor, ale když k němu pošlete jiný ten disruptor, tak už se vám to složí a z toho najednou celý klíč a odemknete ten zámek a už to tam jede, ty reakce. Takže to je ten kombinovaný efekt. A není to jako jediná záludnost těch disruptorů, že krom toho kombinovaného efektu, tak se tam objevuje ještě takzvaný senzitivní okno. A to si myslím, že je docela zajímavý zmínit právě z hlediska toho těhotenství nebo toho vývoje plodu. Protože se zjistilo, že u některých těch hormonálních disruptorů vlastně ten disruptor nepůsobí zdánlivě na ten organismus v určitý fázi vývoje. Zase to třeba u toho genisteinu, jo? Tam dokonce se může ukázat, že může i některé procesy blokovat, jo? Takže se může jakoby zdát pro to tělo prospěšnej, dejme tomu v menopauze, jo? U těch starších žen. Ale opačný efekt může mít období třeba vývoje plodu a třeba jenom v druhém trimestru. Takže když se setká s určitým hormonálním disruptorem v druhém trimestru, může se stát, že ten plod to ovlivní velice negativně, ale vůbec to neovlivní už třeba v období dospělosti nebo puberty toho jedince. Takže na tohle pozor. Bylo by dobrý aspoň těm nejvíc popsaným hormonálním disruptorům tak se vyhnout právě v tom těhotenství, jo, protože ty výrazný vlivy na ten embryonální vývoj, ty jsou tam teda už celkem, myslím, dobře zaznamenaný v těch výzkumů. Mm-hmm. No a Pavel, kdybychom teda se měli zaměřit na ty
nejhorší, ty hormonální disruptory, tak čemu bychom se měli vyhýbat a v čem? No, v každém případě opravdu varovat, já se divím, že ještě dneska to pořád tak frčí, ale varovat před tou hormonální antikoncepcí. Už i z hlediska té ohleduplnosti k vlastním partnerům, jo? Protože tady je pak velikánský problém s tou neplodností právě u mužů, u samců. Jo? Tam dokonce ta hormonální antikoncepce, když se dělali výzkumy těch vod právě pod nějakýma čističkama nebo vůbec i celkově v těch vodách je té hormonální antikoncepce poměrně dost dneska už skoro všude. A to už dokonce vedlo i jako u některých populací, které jsou na to citlivé, tak úplnému vyhnutí. Jo. To fakt likviduje populace některých organismů a nebo to může způsobit defekty, třeba i změny pohlaví. Jo. A je fakt, že tyhle ty organismy, jako ty bezobratlí a tak mají trochu, jako na tohle jsou trochu jinou citlivost mají, jo, třeba na ty změny na pohlaví. Ale každopádně může to způsobit nižší produkci nebo nižší aktivitu spermí. Tak hormonální antikoncepce určitě teda by bylo vhodný, když už ne snížit u těch uživatelek, tak aspoň třeba víc tlačit na vlády, na organizace, aby se to řešilo v čističkách, jo? Protože zatím se to vůbec v čističkách nevychytává, zřejmě i proto, že na ně nebyl, že takové požadavky nebyly ani. Oni to zatím neumí, ale ta možnost by byla, kdyby se zavedly jako kvalitní filtry na bázi nějakého aktivního uhlíku, tak by to snad ty hormony odchytilo. Ale čističky to nedělají, protože se to po nich nechtělo, respektive myslím, byl nějaký výzkum v Anglii, že už se o to teda Evropská komise zajímalo, jak by to probíhalo, kdyby se to hodilo do nějaké oblasti v Anglii, ty čističky. No zjistilo se, že by to stalo tolik miliard, že to pak utichlo a vlastně se už pak nedělo nic a je to pořád tam, kde to je. V Čechách je to hodně tristní. Takže hormonálku určitě ne. To by bylo vhodné vůbec jako snížit to užívání. Co je další asi takový hodně diskutovaný hormonální disruptor a popsaný, tak je určitě ten bisfenol. My známe teda ten bisfenol A. Ten najdeme prakticky dneska už ve všech plastech. Jo? A možná i nejen v plastech, v podstatě všude, kde je potřeba použít tvrdidlo, což je teda bohužel dokonce i nějaký recyklovaný papír. Tak tašky z recyklovaného papíru, tak si všimněte, oni jsou tvrdí, že jo? Ten papír by jinak nedržel v tom tvaru. Takže i ty to mají, najdeme ho v nábytku, nebo najdeme ho dokonce i v účtenkách ze supermarketu. Ono jeden často lítalo po Facebooku a vyvolávalo to takovou hromadnou hysterii. A opravdu to teda není hoax a skutečně dokonce dělali teda nějaký testy na obsah toho bisfenolu v krvi u různých skupin a zjistilo se, že skutečně nejvíc ho mají právě prodavačky v supermarketech, jak jsou pořád ve styku s těma účtenkama, jo. No tak ono teda, dneska už se tam ten bisfenol A nedává, dává se tam paradoxně ten bisfenol S, jo, takže je to zvláta do louže. Ale je pravda, že když jsem se to trošku víc začala zajímat o tu problematiku, tak od té doby už moc na ty účtenky nesahám. To je taky moc, no. Když to není nutný, tak si je neberu, jako asi by možná bylo dobré se to nepřehánět s tím skladováním účtenek. Jsou dokonce ale i v bankovkách, jo, ty bisfenoly, takže kdo třeba po večerech přepočítává úspory, tak možná nedělá úplně dobře. A problém jsou ty plasty. Protože pochopitelně v tom plastu ten bisfenol je a malinko se tam uvolňuje, mnohem víc se uvolňuje, když je ten plast nějakým způsobem narušený. No, takže když máme třeba plastovou nádobu a pak ji omýváme, tak i takový to mikronarušení, protože použijeme nějaký chemický čistič, jo, a nějaké mechanické čištění, vždycky se tam nějaká mikrotrhlinka udělá a pak už to jede mnohem víc, pak už se to uvolňuje hodně. Uvolňuje se to třeba i v závislosti na kyselém prostředí nebo na horké vodě. Takže když si nalijete kávu nebo na čaj do plastového hrníčku, tak samozřejmě se toho bisfenolu uvolní mnohem víc, jo. U toho pozor. Úplně nejvíc asi, když se teda budeme zaměřovat na ty běžný, nebo na ty věci běžný denní spotřeby, kde se můžeme s tím bisfenolem setkat,
tak úplně nejvíce asi v té vnitřní folii, v plechovkách a konzervách. Mm-hmm. Tak to bych, když by to bylo možné, tak předtím bych varovala asi nejvíc. To prostě vůbec nepoužívat. Tam je to narvaný bisfenolem a tam se to skutečně uvolňuje dost. Jo? A nikdo to nemůže zatím vyrobit bez toho bisfenolu, ty folie. Takže toho tu nějaká z konzervy taky asi ne a Coca-Cola a tyhle agresivní nápoje, tak to už vůbec. To už vůbec. No a co třeba taková termoska? No, termoska to zkoumala a taky nemám úplně jasno, protože termoska, když by to byl kvalitní nerez, tak by se to asi dalo tolerovat. Jo? Teď je otázka, že ono ten kvalitní nerez, čistý olovo, jako dneska už je taky těžký sehnat, většinou to je v nějaký kombinaci se zinkem. Ono, když máte na to označení i u nádobí, tam vždycky najdete na spodní straně, nebo mělo by to tam být, když tam najdete jenom hliník a nějaký nerezový nástřik, tak to vůbec jako nebrat. Jo? Ale když tam třeba je to 18-10, tak to je označení právě podílu té oceli a toho zinku. Ten zinek se tam přidává kvůli tomu nerezu, aby to prostě mělo ten hezký lasklý efekt. Čím vyšší procento zinku, tak tím vyšší to číslo. No a bohužel, tam teda sice asi nenajdete bisfenol A, ale najdete tam právě třeba ty těžký kovy. A třeba jen ty zinku nebo mědi, tak se mohou chovat jako hormonální disruptory. Nejčastěji z těch těžkých kovů je to nejčastěji pochopitelně asi kadmium a arzen je často zmiňovaný. Jo, takže tam, kde by mohly být stopy arzenu, tak na to velký pozor, to je klasický hormonální disruptor. Ale zaujalo mě to teda i v souvislosti s tím zinkem. Ten jsem myslela, že bude kamarád a bohužel to nevypadá. Vypadá to, že to taky může mít tu disruptivní aktivitu. U těch sama hledám, já bych vám ráda něco poradila. Možná, kdybyste sehnali opravdu kvalitní ocelovou termosku, tak tam si myslím, že to bude nejbezpečnější. Možná nějaký borosilikáty, ale taky ještě pořádně jsem neskoumala ten proces té syntézy nebo té výroby, jestli to není zase kontaminovaný něčím, jestli je to opravdu čisté, nějaký křemy či tancodnej, nevím. Jo, zkusím to zjistit. A ideální je sklo. Jo, já prosazuju sklo prostě pak návrat těm přírodním materiálům i na to pití. Já vím, že ty maminky s tímhle nejsou moc z toho nadšený, protože to sklo, vím, že v některých školkách dokonce ani nemůžou ty děti nosit třeba lahvičky ze skla. Vyloženě vyžadují termosky nebo nějaký plasty. Ale už jsem viděla i nějaký skleněné lahvičky s takovou tou plastovou ochranou proti tomu rozbití. Samozřejmě je to plast, na který to dítě sahá, jo, ale aspoň už teda nepije ten obsah s tím bisfenolem. No, tak to bych možná pro ty děti viděla asi zatím jako nejlepší možnou schudnou cestu pro ty lahvičky a pro dospělí lidi prostě tahejte sebou skleněný lahve. No, u té vody ten bisfenol pochopitelně je v obrovském množství ve vodě. No, protože jestli se domníváme, že teda si koupíme, že to nějak ošéfujeme tím, že si koupíme minerálku v plastové lahvi, stejně to tam bude. Na ta minerálka, že jo, tam, když je to z nějakého hlubinného vrtu, tak on by tam samozřejmě tyhle hormonální disruptory už být neměly. Ale problém je, že je to zase v té plastové lahvi, zase se to tam uvolní. Tak to jsem taky zkoumala a říkala jsem si, no tak vyřeším to tím, že si to koupím ve skleněné lahvi, tu minerálku. A je to dobrý. A taky ne. Oni dokonce, myslím, v Německu, teď nechci říct přesně rok, já nevím, 2015, nebo dělali studii, výzkum právě na obsah těch hormonálních disruptorů v těch minerálkách a balených vodách a zjistili, že v plastových lahvích plastových obalech a v těch tetrapakách, tak tam, že to je prakticky vždycky. Docela ve vysokém množství. A u těch skleněných, jak kdy. A čím je to ovlivněné? Pravděpodobně je to tím, že jak oni to stáčí, jo, ta firma, tu minerálku, tak zřejmě někde musí probíhat mezi stupeň, kdy to skladují v nějakém plastu, v nějakém velkém plastovém kontejneru. Nebo přeprava, než to třeba stočí do toho skla, tak probíhá v nějakém plastu, v nějaký nádrži. A tam už se to zase uvolňuje. Jo. Takže jestli se mně podaří, já to docela se snažím teďka vyzkoumat, a jestli se mně podaří najít firmu, která skutečně je schopná přímo z toho hlubního vrtu to hodit do toho skla, tak to by bylo dobré doporučení na pití. Takováhle voda nebo minerálka. Jo. Ono je to docela složitý, jakože když to člověk poslouchá, fakt se tomu jako vyhnout, když fakt i chce, jakože se tomu začít vyhýbat.
No a to jsme to prvé u bisfenolu, jo, to nechtějí vědět, kde ještě všude se s tím můžeme setkat. Ale já zmíním jenom takový ty nejhorší, kterým se vyhnout jde. U toho bisfenolu si myslím, že se tomu vyhnout nejde. Že jediný, co je, tak já sleduju, jako jestli ono samozřejmě jsou snahy tyhle materiály nahradit a vyvíjet nějaký nový materiály bezpečnější, jo, takže jednou se toho snad dočkáme, že se to úplně nahradí. A já jsem jednou jsem hovořila s chlapíkem, který studoval právě chemii plastu a ten mě teda ubezpečoval, že ten proces toho přenosu bisfenolu do toho nápoje nebo do toho obsahu není až tak jednoduchý, až ty plasty jsou celkem jako už dneska hodně dobře ošetřený, takže se to z toho neuvolňuje. No ale bohužel teda nový výzkumy v tomto směru zase mluví o něčem jiném. Tak byla bych taková asi možná zvolit zlatý střed, jo. Neděsit se toho úplně, nebejt z toho vynervovaný, ale zároveň, když to jde, tak to nedadužívat, jo, ty produkty. Pak ten plat, lze to nějak zalternovat právě třeba tím sklem. A když mám doma, dejme tomu kvalitní filtr, tak já si třeba i na cestování, tak si vozím tu skleněnou láhev s tou svojí vodou. No, abych se vyhla tomu, že si musím někde kupovat tu plastovou láhev někde z marketu. Mm-hmm. Tohle to se dá zavíst do toho běžného režimu. To se dá teda zavíst úplně zcela jistě, vyjma teda toho bisfenolu, který mu se těžko vyhýbá, toho plastu. Tak v těch domácnostech velká skupina těch hormonálních disruptorů, tak jsou třeba ty insekticidy a dnes už vůbec jako není nutný používat ty běžné insekticidy, jako jsou ty rejty a biolity a dělá to spousta lidí a vůbec neví, jak moc se tím škodí, jo. Takže právě v tom rejdu, tak jsou ty pyretroidy, to jsou hodně známí hormonální disruptory, fakt silná toxikálie. V té době strkat do zásuvky rejt, když máme tolik kolem sebe toxických látek, to je opravdu zvěrstvo. Tak rozhodně hlavně teda u těch maminek, tam, kde máme ty děti v těch místnostech, tohle vůbec nepoužívat. Prostě ať si ty lidi pořídí kvalitní eterický olej a si tam hodí difuzer s levandulí a nebo klidně i já nevím, tak jsou přírodní. Já třeba to dělám tak, to je takový jenom rychlej tip proti komárům na léto, aby jsme se fakt mohli zbavit pyretroidů. Tak si hodit kvalitní levandulový éterák, esenciální olej do minerálky. Normálně postříkám záclony, postříkám třeba oblastí postele a fakt jsem zjistila, že teda ty komáři tohle nemají rádi a nelítají mi tam tolik. Alebo síťky natáhat do okem nějaké. Vlastně tak, jo, natáhat síťky. Já teda mám kočku, takže pro mě je to trochu složitější. Ale nebo kdo potřebuje se z toho okna vyklánět, tak se mu to líbit nebude, ale jako přemýšlet nad tím, že tohle jsou fakt zbytečné věci. Jo. U těch pyretroidů fakt to jsou látky, které třeba brzdí zrání vajíček u savců. Mm-hmm. A to naopak provokují ty vajíčka k dozrávání ve fázi, kdy ještě na to vůbec nejsou připraveny a nejsou schopný oplození. Takže fakt vyloženě ty pyretroidy vyloženě teda mají ten mechanismus na tu reprodukci. Jo, ten negativ. A to mě třeba taky napadá takové ty osvěžovače do těch do aut, že takové ty voněvé, to bude asi úplně to samé. Ne, tak to tě napadá úplně správně, protože tam jsou ty fragrance voní. Ty umělý aromata, umělý vůně. A ty, to je hrozně nebezpečná složka. Pod ně se může schovat, oni to nemusí ty výrobci vůbec udát. Jako přesný složení té vůně, pod to se může schovat třeba, já nevím, 20, 30, 40 dalších látek, včetně ftalátu. A ftaláty jsou pochopitelně jedny z nejznámějších hormonálních disruptorů. Jo, ty tam najdete skoro zcela jistě. Tak to vůbec nepoužívat, ale zase u toho auta opět se dá použít ten eterický olej, že existují takový malý difuzerky do auta, který se dávají do toho prostoru, kde se do toho elektrického jako zavře, jak se tomu říká, když člověk kouří, že jo, zapalovače, já to nepoužívám. Já to používám jenom na ten difuzer. Takže v autě, jak je ten elektrický zapalovač, tak do toho se vrazí ten difuzer do auta, nakapete pár kapek eteráku a máte krásný netoxický aroma kár. Jo, protože ono je jako fakt je potom jako je až neuvěřitelné, až úžasné to, že když kolem sebe toho tolik máme, jako fakt těch toxických věcí, že to tělo to prostě vydrží. Jo, že fakt prostě drží nějakým způsobem. Jo, ono musí, no, tak vydrží, ale zase, když se zapřemýšlíme nad tím, jak jsou dneska docela už rozšířený ty poruchy reprodukce, tak
Možná je toho opravdu víc, než neseme. A já si myslím, že i ta osvěta je tady v tomhle pořád jakože malá, že sice jako jo, lidi jsou strašení, kolik jakože třeba nových onemocnění je, nebo jak říkáš, kolik je problémů s tím početím, ale jako tady tyhle ty hlavní věci, které to způsobují, se až tak moc jako neřeší, jako ta prevence v tom, jo, jako jak se tomu bránit. Málo, on vás na to v podstatě ani lékař neupozorní, jo. Mě docela tohle to mrzí i z hlediska toho, že my se teda na té naší skupině zabýváme hlavně eczémama a poruchama kůže a imunity kůže. A k nám přichází strašné množství lidí, kteří přijdou vlastně od kožaře. Tam začíná ta jejich pouť, že jo. Když trpí eczémem, tak první, kam jde člověk, tak jde ke kožnímu. A já, když jsem se koukala na složení těch mastí, které by měly být terapeutický, tak prakticky vždycky je to založené na bázi nějakého parafínu a na bázi minerálních olejů, ale plus to ještě má koktejl dalších toxických látek, včetně právě třeba těch parabenů. Jo? Jako kožaři se vůbec nebojí parabenů. Občas se stane, že nějaký osvícený kožař napíše třeba Jarešův roztok bez parabenů. A to je tak jeden ze sta. A jinak tam najdete třeba 3 parabeny dohromady. Parabeny jsou dneska jednou vůbec z nejznámějších skupin těch hormonálních disruptorů. Jo? A taky se teda kolem toho už vedou sáhodlouhý diskuze, jak moc jsou teda ty parabeny škodlivý a zdali vůbec, ale zase, když se na to hledí z toho pohledu toxikologického, tak zase až tak škodlivý být nemusí, jo, protože tam se skloňovala ten případný vliv na rakovinu prsu hodně u toho parabenu, protože zjistili, že u některých pacientek s rakovinou prsu tak se byl nějaký provedený studie, kde se zachycoval ta souvislost třeba mezi používáním antiperspirantu a deodorantu a výskytem rakoviny prsu. Jo. A těch uživatelů, které odhalili nějaký zvýšený množství těch parabenů právě nebo u těch ta studie odhalila zvýšený rakoviny u skupiny mladých žen, které měly právě takový přísný hygienický návyky, to znamená, že asi nadužívali třeba ty perspiranty a různé. Takže se to začalo sledovat. Ale oni to vždycky zametou pod koberec s tím, že nebylo přihlédnuto k dalším faktorům, který ovlivňují ten potenciální výskyt rakoviny, jo, nebo že takový ty jejich formulky, že je potřeba provést více výzkumů kauzální závislosti. No, jako to vám nic neřekne. V podstatě to jenom opisuje to, že nebylo dostatek k tomu ještě provedeno výzkumu, ale to podezření tam opravdu je. A vzhledem k tomu, že oni to zkoumali hlavně z toho toxikologického hlediska, tak pochopitelně nezaznamenali nějaký významnější teda zátěže, ale když se to zkoumá z toho endokrinologického hlediska, tak narazíme na to, že ty parabeny se opravdu chovají podobně jako estrogeny nebo prostě jako hormony a negativně ovlivňují ten hormonální systém a dělají to ve velice nízkých dávkách, jo, ve velice prostě nízkých koncentracích. Tak v tom je ta veliká jejich jako záludnost a nebezpečnost. Jo, protože ty parabeny se používají jako konzervační látky. Oni jsou jako antimikrobiální látka hodně populární, či fakt jsou účinný, jo, na celý široký spektrum plísní a blokují různou aktivitu nějakých enzymů nežádoucích. Ale prostě ty zbytky, oni zase výrobci kosmetiky vám budou vyvracet ty pochyby nebo ty obavy, protože oni budou tvrdit, že to tělo dobře metabolizuje, že to vyloučí, jo. Ale některé studie teda jako odhalily ty zbytky parabenů třeba v té prsní tkáni právě. A ten prokazatelný estrogenní efekt tam je. Že oni dokáží imitovat hormony a dokáží do toho zasahovat. Takže speciálně třeba ten propyl paraben, ten má hodně negativní vliv na mužské reprodukční orgány. On vyloženě snižuje produkci spermií, jo. Jsou to konzervanty, které se používají i do krému pro děti. Takže právě třeba se může s tím setkat ten jedinec i v tom senzitivním okně, kde je na to mnohem citlivější. No. Hlídat si u té kosmetiky třeba tuhle složku by bylo fakt pro maminky vhodný a nepoužívat prostě ty parabeny. Oni pak jako někdy začnou ty uživatelky panikařit, že
když to teda bude jako kosmetika bez konzervace, že to bude škodlivý, že tam budou nějaký nějaký mikrobiální zátěže. My třeba na té toxické skupině nikde nikomu nenutíme, že má používat kosmetiku bez konzervace. A naopak předtím dostarujeme. Ale existují alternativní konzervanty, které nevykazují tohle hormonální aktivitu. A nebo kdo má jako opravdu i v tomhle směru si není jistý, tak může používat třeba čistý, kvalitní, zastudenalisovaný másla a oleje. Dají se dokonce dobře i míchat. Jo? A když vynecháte tu vodní složku, tak v podstatě nemusíte použít vůbec žádný konzervant. Jo? Ty másla a oleje podlíhají pouze žluknutí a tomu zabráníte samozřejmě tím, že nebudete je používat nad dobu té doporučené trvanlivosti, ale hodně se dá ta kvalita olejů a trvanlivost másla a olejů ovlivnit tím, že je budete uchovávat správně. To znamená v lednici, v chladu, jo, nikoli někde v koupelně v 25 stupních, nevystavovat je světlu, nevystavovat je změnám teplo. No. Mm-hmm. A pak nemusíte vůbec řešit parabeny, jo. V podstatě nepotřebujeme nic s parabenama. Ty parabeny pochopitelně se dřív používaly třeba i v nápojích, jo, do potravin. To byl velký průser, protože ty jedlí soli, ono najdete je možná ještě dneska, ty parabeny, to bych doporučila hlídat v té potravě. No, najdete je pod označením, pod Ečkama, myslím, že 214 až 219, E214 až 219, to jsou právě parabeny. Používá se metyl, etyl, propyl, paraben a oni jsou nějaký regulace, že třeba pro děti už by se to určitý druhy těch parabenů neměli používat v té dětské výživě. No, byly schváleny nějaké teda bezpečnostní opatření, ale stejně si to kontrolujte, protože tam je to legislativou kontrolovaný jenom, nebo kontrolovaný, je to jenom limitovaný jako kvantitativně. No, je nějaká teda směrnice, kdy se to nesmí používat do určitého limitu, ale my protože už teď víme, že ty hormonální disruptory v podstatě jim je jedno, v jaký je tam pošlete dávce, oni můžou působit i v té nízké dávce, anebo je může něco provokovat, aby se probrali k životu. No, to je případ toho trembolonacetátu. Ten se teda naštěstí v Čechách nepoužívá, ale jestli se na nás kouká někdo v Americe, tak to možná bude znát. Vlastně jako steroidní jako hormon, který v Americe se používá do krmiva skotu, aby byly takovým masivnější, aby měli lepší maso, aby jim rychleji rostla, jo, ta bílkovina. A dalo se to všechno v pohodě, ten trembolonacetát, jako měli za to, když teda dělali výsledky o tom z moči, že se všechen vyloučí, že to, co tam pošlo, tak se vyloučí, že to opravdu zmetabolizuje to zvíře a že to nic neovlivňuje. A pak se přišlo na to, že on je schopný se zaktivovat v noci, když není přítomnost světla. Za přítomnosti světla je inaktivní a v noci to jako probírá, zombie, v podstatě se chová jako zombie a se ty metabolity skládají a začnou pracovat. Jo. Takže jako může tam být strašně nízká hladina, anebo už to vypadá, že už je úplně neaktivní a pak přijde jakoby změna prostředí, nebo třeba i změna jenom pak světla a ten hormonální disruptor se začne chovat úplně nepředvídatelně a v podstatě začne zase ovlivňovat ten systém. U nás naštěstí ten trembolonacetát se nesmí používat, tak tohle je dobrá zpráva, protože jinak pochopitelně jakoby zůstávaly rezidua v mase. Jo. Takže tak určitě jako u toho jídla bych si to hodně hlídala, ty parabeny. Tam si myslím, že není nutný vůbec ani jíst nic, co je konzervovaný jako takhle kontroverzní látkou. No já si myslím, že ono, jakože každá ta oblast toho života, co nás kdyby obklopuje, asi potřeba z nějakého pohledu potřeba hlídat, jo, že se to může objevit toxické látky opravdu ve všem, že to není jenom otázka kosmetiky, drogerie, ale nábytku, potravin, vody, prostě všeho, co nás obklopuje. No tady třeba i u toho oblečení, že to, s tím jsme ve styku prakticky denně, tak taky se přiznám, že sice jako nechci panikařit, protože nevyhodím kvůli tomu celý šatník, jo, ale už se třeba víc zaměřuju na tu organickou biobavlnu. Taky tam není riziko absolutně jako, že by to bylo úplně čistý, protože samozřejmě ta bavlna se sice pěstuje teda bez použití těch nejhorších herbicidů a pesticidů, který teda třeba v té Asii, kde se ta bavlna pěstuje, tak tam jsou absolutně
jako nekontrolovatelný a neregulovatelný. Jo. To, tady máme nějaký herbicidy schválený v Evropské unii a Asii tohle vůbec nezajímá. Tam fakt jako je potřeba hlavně zachránit úrodu. Mm-hmm. Takže tam se já všim možným. A ty rezidua zůstávají a těžko se to tady potom už odhaluje, že jakmile se to sem dostane, tak jako nezachytíte každý kousek, neotestujete každý kousek na přítomnost teda nějakých toxikálí. A vím, že třeba ten toxický metylbromid, to je insekticid, který se vůbec jako v EU nesmí používat a v Číně a v Indii na něj prakticky neexistují žádné omezení. No. Mm-hmm. A tím se běžně někde v Hongkongu v těch kontejnerech před tou přepravou vykuřuje ten textil, aby se to neznehodnotilo nějakýma škůdcema, že jo. Takže u těch textílí, pokud to jde, tak se třeba zaměřit na ty, který mají tu certifikaci GOTS, si myslím, že by mohli aspoň na tyhle fungicidní látky a insekticidní být trošičku ošetřený. No, co už potom s tím nábytkem, tam je to další problém, že jo, tam se často můžeme setkat právě třeba s těma zpomalovačema hoření, jsou takzvaný bromované zpomalovače hoření, tak ty jsou problémový z toho důvodu, že oni vlastně zůstávají v tom materiálu a postupně se neustále uvolňují. Úplně největší expozice je teda při spalování nebo likvidaci. Jo. Mm. A ty se taky používají jako přísada i do textilu, do plastů, do různých materiálů, aby zpomalovali hoření, do různých třeba obalů na kabely, jo, nebo týhle elektronické ochrany, ale určitě dost často si myslím, že i v té počítačové nějaké elektrotechnice to najdeme. Asi i možná v obyčejný myši, jo, v monitorech. No, tak tam je teda ta toxicita prokázaná úplně bez nějakých pochyb. A bohužel tomu se těžko zatím můžeme vyhnout, protože to je fakt i v elektrických přístrojích, ve svítidlech, kobercích. Mm-hmm. Tam u toho taky jsem nad tím přemýšlela, jak třeba zabránit u těch dětí, že jo, té expozici, protože ty hodně lezou. Je to samozřejmě nejen v kobercích, ale i v nějakých podlahových krytinách, tam zase teda jsou ještě třeba i ty ftaláty nějaký právě, takže tam zase se vracíme pak k těm hormonálním disruptorům, jo. A opravdu na to byly udělané studie, že právě u těch dětí do těch 3 let tak zjistili vysoké hladiny těchto látek, protože ty děti, jak lezou po těch podlahách a pak se strkají ty packy do pusy, tak fakt jako jsou tomu vystavený hodně. No. Když to půjde, kdo má možnost, tak opravdu asi dřevěný podlahy bez nějakých nástřiků, protože pochopitelně všechny tyhle toxikálie se používají i v lacích a v barvách hodně, v lepidlech. Takže tím, že si pořídíme PVC krytinu, tím jsme si nepomohli. Jo? Že si řekne, no tak je to v kobercích, je zpomalovač hoření, tak si pořídím PVC. Ono tam jsou zase jiné věci, že jo, v těch lepidlech. Mm. A mě z toho asi nejlíp vychází dlažba, nějaká kameninová nebo klasická dlažba a dřevo. Mm-hmm. Mm-hmm. Jo, super. Ona je teda snaha to snižovat, jo, to množství těch bromovaných bisfenolů a těch zpomalovačů, ale bohužel zatím teda to jde pomalu. No. Jo, člověk se určitě musí prostě o to zajímat, pokud tady se tomu to chce vyhnout a chce to nějak prostě regulovat v tom životě, tak to nemůže ponechat všechno náhodě. Já si myslím, že klidně můžeme odkázat posluchače i na tu vaši facebookovou skupinu Non-Toxic, kde vlastně najdou přímo prostředky a produkty non-toxic, kosmetiku, drogery, protože tady zatím zaznívá akorát všechno, kde to teda je všude, tak aby se z toho chudáci nezbláznili. No pokud je o tu kosmetiku, tak samozřejmě není to jenom o hormonálních disruptorech, tam je spousta dalších látek, ať už konzervantů, jo, nebo těžkých kovů. Jinak ty těžký kovy, tam jsem zmínila, tam celá řada těch těžkých kovů jsou právě taky hormonální, ještě zároveň hormonální disruptory, kromě toho, že mají ještě teda toxickou aktivitu. Mm-hmm. Tak kosmetika je toho plná, jo, a taky to není moc regulovaný, a respektive je to opět zase regulovaný jenom z hlediska té nejzákladnější toxicity, ale nikdo už pak netestuje ty produkty z hlediska toho kumulativního efektu, jo, jak to vlastně interaguje ty látky spolu, že se vzájemně ovlivňují, tak to už nikdo nenamodeluje v té laboratoři.
nevíme vůbec, co to může udělat, když si denně dáme 5 nějakých produktů 3x denně, což běžně ty ženy dělají, že jo, tak máme tamhle micelární vodu, dekorativní kosmetiku, šampon, krém, mýdlo, sprchový gel a to je x produktů denně a v těch produktech je zase x dalších látek a plus ještě navíc nějaká ta syntetická vůně. Mm-hmm. A už máme teda nejen toxikálie, už máme teda nejen nepříznivý chemický látky jako takový, ale právě i to narušení hormonálního systému. Mm-hmm. Do toho ještě antikoncepce, nějaké konzervační látky v potravinách. A už to jede. Jo, takže já bych fakt radila, aby jsme teda neříkali jenom, jako aby jsme jenom nešířili nějakou paniku a neděsili naše posluchačky. Tak já bych radila zajímat se o to, čemu se můžeme vyhnout. A u té kosmetiky to fakt jde poměrně dobře. Jo, tam, když se zaměříme na kosmetiku, teda ryze přírodní a tam u toho přírodní, prosím vás zase ověřit si, co je opravdu přírodní, jo, protože že vám výrobce napíše přírodní kosmetika, to nemusí znamenat vůbec nic, to může znamenat to, že to má 1% kopřivy v sobě. A zbytek je škodlivá syntetika. Takže zaměřit se opravdu na to složení, naučit se to složení číst a rozumět mu, od toho slouží tam třeba ta naše skupina, že skutečně se věnujeme rozboru složení kosmetiky, procesu výroby, co vlastně i třeba u přírodní látky, která se tváří, že má zdroj v přírodě, tak pokud je nějak při výrobě kontaminovaná, tak už zase pro nás nemusí být úplně ideální. Tak to se tam snažíme rozklíčovat a nabízet ty alternativy, jo, aby jsme opravdu teda měli nejen, aby jsme nemuseli spolíhat na ty výrobce, protože pro ně je to hlavně komerční zájem. Oni vám tam napíšou bez ftalátu a paraben free, ale nadspou tam jiný škodlivý syntetický chemikálie. Jo. Mm-hmm. Takže na tohle pozor. A plus ještě druhá věc je, že my čím víc tu kosmetiku používáme, čím víc vlastně takhle čistíme domácnost a těla, tím víc narušujeme tu přirozenou ochranu funkci pokožky a i ten náš mikrobiom, že jo, to, jak my si bělíme celé to naše tělo, tak i pak ten mikrobiom nemá takovou diverzitu, takže to snižuje naši imunitu. Takže opravdu čím méně, tím lépe. V tomhle případě platí, že my bychom opravdu měli přehodnotit, který ty produkty nezbytně potřebujeme té denní péče, třeba v té kosmetice. A pokud už se něčeho nejsme schopni vzdát, tak zkusit najít hodný alternativy. To jako třeba jenom zmíním často ještě třeba mezi ty hormonální disruptory jednu škodlivou látku, na kterou bych teda upozornila, aby si na ní dali uživatelky pozor, kterou si můžou sami teda regulovat a nevystavovat se jí. Tak je PPD, je to azobarvivo, který je prakticky skoro ve všech tmavých barvách na vlasy. Tak u toho velký pozor, to je neskutečně škodlivá látka, kromě té disruptivní aktivity, tak má veliký riziko, hrozí veliký riziko alergie, jo. Výhledské látky a bohužel ta alergie zrovna u toho PPD, tak už se jí nikdy nezbavíte. Jakmile už tam jednou se nastartuje a vznikne ta reakce kontaktní, tak vlastně ji máte už de facto pořád. Takže osoby na tuhle látku jsou alergický, tak už vlastně nikdy nemůžou jako tu barvu použít. Tak zrovna tohle je věc, kterou si myslím, že může člověk úplně bezpečně vysadit, že nemusí používat nějaký palete s azobarvivem, jo, nebo jiný teda barvy, nemá to určitě jenom palete. Nechci tady teďka jmenovat, aby to nevypralo, jako že je poškozuju. Jo, tak je super, že pořád, když ty látky kolem sebe máme, že to můžeme do jisté míry nějak regulovat a omezovat, že je prostě. Jo, plus, takže v kosmetice, tam si myslím, že to jde docela dobře. Už to jde v těch pesticidech, herbicidech a insekticidech. Tam můžeme třeba fakt klást důraz na to, aby lidi více zaměřili na tu bioprodukci. To zase je to takový kontroverzní téma, kdy spousta lidí má za to, že bio je úplně zbytečně předražený podvod, takže oni stejně, ty farmáři používají nějaký postřiky a nebo že se to tam dostane z těch konkurenčních polí těch normálních farmářů, což je z části pravda, že jo, ono v tom prostředí, že jo, to tak jako různě cykluje ty látky a můžou se tam dostat jak z půdy, tak z ovzduší z té oblasti, která teda je ošetřená konvenčně. Ale vím, že třeba v Itálii ta bioprodukce je docela hezky ošetřená. Tam mají obrovský hektary půdy, které skutečně jsou i v okolí teda ošetřený tak, aby tam nebyla žádná ta průmyslová produkce zemědělská. A ty biopotraviny jsou tam fakt kvalitní a nejsou zatížený těma pesticidama a herbicidama v takový míře. Takže hledejme zdroje těch kvalitních potravin, aby jsme aspoň tohle omezili trochu.
jo, tak tam ty chemikálie a ty vedlejší produkty, ty mají tuhle hormonální aktivitu velikánskou. Čemu ještě se můžeme vyhnout, tak třeba detergenty a čistící prostředky, tak v tom taky bývá hodně těch hormonálních disruptorů. A to si myslím, že taky lze alternovat v domácnosti. Jako dneska fakt není nutný používat nějaký brefy a tyhle čističe chemického rázu. V obrovsko já dneska, já nevím, 2 roky používám alternativní čističe domácnosti, už jsem nesáhla na Savo, ani nepamatuju. Ani ho teda doma nemám už. A nikdy jsem neměla tak pěknou vanu jako po obyčejný prací sodě. Uhličitý prací soda, aby to teda byly ty malý krystalky, ne ty veliký, s těma pak nic neuděláte, ale to se dneska dá koupit někde na Fichemě za pár korun, za 50 korun koupíte velkou butylu uhličitanu sodního na praní a tím se tak krásně vyčistí vana s horkou vodou, že vůbec není potřeba používat tyhle nesmysly. Jo. Jo, je to zase tom, že lidi jsou prostě na to zvyklí a nehledají takové ty jednodušší alternativy, třeba, které kolem nás jsou. Nedojde, že expozice není jenom tím, že na to saháte, ale i třeba, že to vdechujete. Takže jakmile to používají, nehledě na to, že stejně na to saháte, umejete to a pak se dotknete, že od toho materiálu, že stejně to tam přichází do kontaktu. Jo, to ono taky některý ty skeptici tvrdí, že zbytečná panika, že když si vemete třeba tu účtenku s tím bisfenolem, že to vůbec nemůže proniknout do systému. Oni v podstatě to tvrdí i výrobci kosmetiky, že ten paraben vůbec neproniká jako do těch hlubších tkání. A ona to není pravda. Ono opravdu do té tkáně to pronikne, ten bisfenol z té účtenky pouhým kontaktem, pouhým dotekem a když si ještě předtím umejete ruce mýdlem, tak ještě o to víc a rádo. Protože naruší tu ochranou vrstvu kůže a vlastně ta chemie pak ještě dává větší potom možnost průniku, jo, těm škodlivým látkám. Takže tomuhle určitě se snažit vyhýbat, no. Horší je to u toho nábytku, tam jediný typ, který můžu hodit, tak zase nemám s nima žádnou smlouvu a sama jako ani nemám moc možnost od nich kupovat, ale právě vím třeba u IKEA, že ty snad úplně jako vyloučili ty bromovaný zpomalovače hoření, tak ten nábytek z IKEA aspoň tohle by neměl teda obsahovat. Jo. Jo, to je super. A ještě poslední teda kategorie, kterou možná můžeme trošku ovlivnit, tak jsou léky. Protože léky taky dost často mají právě charakter těch hormonálních disruptorů a jenom z takových těch nejznámějších, jako který asi bych ráda jmenovala, aby se teda fakt nenadužívaly, tak jsou to ty léky hodně proti bolesti. Různý ty paracetamoly, ibuprofeny, jo, acylpiriny možná, tak tam dokonce na to byla i nějaká studie, už jim v Dánsku, to bylo docela zajímavé, protože zjistili, že v Dánsku je vyšší výskyt kryptorchismu u chlapců a snažili se přijít na nějaké příčinné souvislosti a zjistili, že hodně maminek právě u těchto postižených dětí tak používalo v těhotenství právě tyhle léky proti bolesti. A nejhůř na tom byl právě ten růžový ibuprofen. Jo, tak ten to ovlivňoval, ten jako pracoval úplně nejhůř, co se týče toho vývoje právě těch reprodukčních orgánů nebo toho vlivu, jo, na ten vývoj. No, takže když by to šlo, já vím, že třeba paracetamol je poměrně běžně u nás doporučovaný v těhotenství jako proti bolesti. A i u něj ta aktivita může být, jo, ta disruptivní. Takže na to taky pozor, no. Jo, super. Super, Pavle. Já myslím, že můžeme určitě odkázat posluchačky, posluchače na tu non-toxic skupinu u vás na Facebooku, kde vlastně můžou, kde mají, nebo kde jste vytvořili ty informace, se řadili tak pohromadě krásně, protože tam to fakt člověk všechno hezky najde, když použije lupu, nebo když zajde do souboru. Protože takhle já vím, že z těch rozhovorů to někdy bývá takové útržkovité a člověk má pak pocit, jako ty jo, tak teď si to zblázním, nemůžu nic dělat prostě. Vůbec ne, já právě naopak chtěla bych skončit nějak pozitivně, jo? Že tohle jsou takový fakta, ono to člověka vyděsí. Že to na nějako nahrneme, tak to najednou třeba i věci, s kterýma ještě o nich nikdy neslyšeli. Ale v zásadě spousta těch věcí opravdu zalternovat lze. Vůbec to nebolí. Dokonce zjistíte, že ještě i ušetříte a že vám to je třeba i příjemnější. A jenom vás to, jenom chceme podnítit ty posluchačky, aby nad těmi věcmi víc přemýšleli, jo, protože dneska to vypadá tak, že v podstatě
my jsme hrozně pod vlivem toho marketingu a toho tý komerce, která se nám snaží prodat nějaký produkt, který třeba vůbec nepotřebujeme, ale my už jsme tak zvyklí. Jo? Když si to všechno používají naše prababičky, tak měli možná někde v mýdlence jedno tuhý mýdlo a já nevím, myslím si, že si myliš hlavu třeba jednou za týden i třeba tím mýdlem, jo. Ale dneska máme koupelny plný přípravků a ještě ty koupelnové skřínky plný teda čistící chemie. A není to nutné, nikdo nás nenutí to kupovat. No, můžeme fakt v tomhle zkusit udělat revizi a zkusit se některých těch přípravků vzdát a určitě si tím to zdraví trošku můžeme upevnit. Mm-hmm. A já třeba sama mám zkušenost z minulosti s tím, že když jsem tolik prostředků kosmetických jako u sebe měla, tak stejně jsem jako většinu nepoužívala ani. Jo, že to prostě jenom tak tam bylo. Naštěstí teda. Je pravda, že když takhle vidím, kolikrát si všímám, že jo, toho, co lidi používají, už je taková trošku jako deformace moje. A dost často vidím, že právě největší takový nejširší arzenál kosmetiky a ty toxické kosmetiky, tak paradoxně mají holky a ženy, které mají problémy veliký s pletí. Mm-hmm. Neznamená to, že když budeme používat to, co jako výrobci nám tvrdí, že je vhodný na nějakou problémovou pleť, že je to skutečně tak, že vám to pomůže, jo? A naopak jako vynechání těchto různých alergenů tak může způsobit naopak zlepšení toho neustálého dráždění a ta pokožka se vrátí do té svojí přirozené funkce. A já jsem konec konců sama to mám za sebou, tuhle zkušenost, jo? Protože jsem měla jak teda kontaktní exémy, no, tak jsem dlouho trpěla na hormonální akné a na různý, měla jsem pokožku velice citlivou. A v době, kdy vlastně jsem začala s non-toxic, tak pro mě to byla nutnost, protože já už jsem nevěděla, kudy kam. Já, ať jsem naplácala, co jsem naplácala na tu pokožku, tak všechno mi dělalo problém. Jo. Buď jsem měla teda zhoršení, anebo teda špatný pocity různýho pnutí, suchosti, volupování a nějaký jako diskomfortu. No a musím říct, že opravdu třeba jsem asi tak rok a tři čtvrtě bych řekla na ty netoxické péče a já pak se necítím, nikdy jsem se necítila tak dobře a pleť se mi neuvěřitelně zlepšila, vlasy se mi zlepšily a v podstatě i zdraví, jo, jako nikdy jsem nebyla takhle zdravá dřív, jako jsem teď. Takže jsem toho chodícím důkazem, že to jde zavést do praxe a že se nemáte čeho bát. Že si můžete maximálně pomoct, ty problémy se určitě nezhorší tím, že člověk vynechá tu toxickou chemii. Mm-hmm. Jo, super. Super, Pavli, já myslím, že jsme to obsáhli všechno. Že jo. Jo, to je tak obsáhlé téma, to by se dalo opravdu dlouho ještě rozebírat úplně. A já myslím, že každý člověk, který bude potřebovat vlastně tu svoji oblast si vyřešit, nebo to své téma, které řeší přímo s tou nějakou toxickou, s toxickýma látkama, tak může najít určitě u vás teda na Facebooku v té skupině Non-Toxic a hlavně tam je i tolik vláken, do kterých se může podívat. Můžu napsat i zprávu, já fakt se snažím těm holčinám tam věnovat i soukromně, když to jde, když mají nějaký specifický problém. Odkazy můžu hodit potom i tobě, kde třeba se dá najít databáze, aby se mohli sami ověřovat to složení. No, takže rádi se podělíme o ty informace, není to placený, chceme šířit všechny tyhle ty jako funkční odkazy a informace, které jsme zestavili, tak jsou volně dostupné od nás. Jo, super. Jo, a já tě potom ještě poprosím o ten odkaz na tu přednášku toho pana doktora, jak jsi o ní říkala. Hodím tě to do Messengeru. Jmenuje se to Biologické prostředky vevnitřné. Jaroslav Petr, přednáška se jmenuje Vyhyneme s otazníkem. Tak hnedka na začátku naštěstí říká, že nevyhneme. Má to jenom takový jako trošku právě název k zamyšlení, jo, ale vypadá to, že to asi přežijeme, jo, tu dobu jedovou a dobu plastovou, ale musíme proto taky něco udělat. Jo, určitě každý musí začít sám od sebe, to je ten základ. Jo. Super, Pavli, tak já ti moc krát děkuju, bylo to super. Hani, já ti taky děkuju, snad si z toho posluchačky něco vezmou a přeju všem pevný zdraví a úsměv na tváři. Super, tobě taky. Tak měj se krásně, Pavli, ještě jednou děkuji, ahoj. Ahoj. Děkuji ti, že jsi doposlechla můj podcast a našla si tak sama chvilku pro sebe.
Ještě než mi utečeš, tak prosím nezapomeň dát odběr tohoto podcastu na iTunes, pokud jsi jablíčkář. Kdy budu taky ráda a moc vděčná za tvoji recenzi, která mi pomůže dostat se výš v posluchatelnosti. Taky můžeš přihlásit odběr tohoto podcastu na SoundCloud, pokud jsi androďák, a nebo tyhle podcasty můžeš poslouchat na YouTube, kde mě najdeš jako Hana Štipák. Pro odběr a poslech přes iTunes a SoundCloud vyhledávej tenhle podcast pod jménem Hana Štipák Show. Navštiv taky mé stránky www.hanaštipák.cz, kde se s tebou dělím o nejrůznější články, tipy, triky, mé postřehy. Nezapomeň se zde přihlásit taky k odběru mých pravidelných informací formou e-mailu, který přijde do tvé stránky, kde se s tebou dělím taky o mé osobní věci, které jen tak všude nezdílím s ostatními. Navštiv taky můj YouTube kanál, kde mě najdeš pod jménem Hana Štipák, a nezapomeň tento kanál odebírat, aby ti neunikly nová videa, tipy, jak na to, a nejrůznější mé povídačky. Chceš se se mnou setkat osobně a pomoct s hubnutím? Napiš mi na hana@hanaštipak.cz. Já ti děkuji ještě jednou, podcastu zdar a těším se na tebe příště.